Jitko, po roční pauze se potkáváme zase v Karlových Varech. S jakým programem přijíždíte? S jakým programem? Já tady mám nějaké povinnosti jako osobnost, nemám tady vyloženě povinnosti jako s určitým filmem, ačkoliv Nabarvené ptáče pořád rezonuje, protože odsud odlítám do Paříže a do La Rochelle na festival s Nabarveným ptáčetem stále, takže stále jako ten film rezonuje možná víc než kdy jindy. Myslím, že lidi občas, nevím, jestli bohužel, ale že potřebují ten reálný kontext k tomu, aby dokázali přemýšlet jako v jiných kruzích svého normálního myšlení možná, nebo aby se začali dávat otázky a odpovídat si na ně jiného typu, než si dávají běžně třeba. A budete mít co dohánět, když jste loni nebyla, nebo protože tady Vary se vnímají pro herce jako setkávání s přáteli z hereckého vlastně jako prostředí? Je to přátelské setkání určitě a to je na tomto krásný, když se začínají sjíždět přátelé filmaři, tak je to krásný. A teď jsem tady říkala, že jsme hladoví po filmech, takže my určitě máme v plánu 3-4 filmy, protože každý, kdo má děti a pracuje do toho, tak ví, jak toho času jako na tuto zálibu je málo, takže se těšíme do kina moc. A víte, na co půjdete? Máte nějaký program? Máme program, Russell Crowe zítra uvádí svůj film, tak ten máme jako první dneska zahajovací samozřejmě a pak uvidíme, co stihneme. Ale máme tam jako v merku několik filmů. Moc vám to sluší, máte krásnou robu, slyšel jsem, že od Petry Balvínový a jestli se nepletu, tak už jste ji měla mít loni na sobě, jestli mám správné informace. Nebo? Loni jsem určitě neměla přijet, vůbec jsme se nechystali přijet. Tak jak vznikl tady ten nápad s Petrou? Prosím Petra mě oslovila, protože mě v tom viděla a chtěla na mě vidět tyto šaty, které stvoří, takže je to Petry nápad, prosím, a jsou takové lehké, příjemné. Když nám prozradíte i šperky, co všechno vlastně máte na sobě? Gismondi jsou, prosím, italská firma. A my zapůjčené nejsou moje, prosím. Minulý rok jste ve Varech nebyla. Z jakého to bylo důvodu vlastně? Ono to bylo časově náročné, ale já jsem si hlavně, víte, pro mě jak vypukla ta válka v únoru 24. února, mě to nesmírně zasáhlo a já jsem si nějak neuměla představit, že se tady obleknu šaty a nezastavím ten život, což je dobře, že se nezastavuje ten život, to je správně. Ne, že by teďka skončila, bohužel ještě neskončila, pořád je, ale nějak jsem si předtím nedokázala představit, že si tady v klidu sednu a dokážu myslet na něco jiného, nedokázala jsem to, omlouvám se,